Na den svatého Martina připadlo slavnostní otevření nově vzniklé rozhledny Elišky u tvrze Stachelberg. Představitelé jednotlivých stran, které se na vzniku rozhledny podíleli v čele s městem Trutnov, slavnostně přestřihli pásku. Provozovatelem bude občanské sdružení Stachelberg. Tato rozhledna je uprostřed mohutné pevnostní linie z těch let 1937-38, která vlastně měla chránit Trutnovsko proti případnému útoku hitlerovského Německa. Takže proto i ten tvar, ten charakter té rozhledny. Rozhledna se jmenuje Eliška a tento název nebyl vybrán jen tak náhodou. Eliška skutečně v našich očích je to stělesnění oné královny Elišky Rejčky, Polky, že jo, která vlastně přichází počátkem 14. století do Čech. Celý projekt je spolufinancován z Euroregionu Glacensis, který podporuje česko-polské vztahy. Co byste popřál trutnovské Elišce? No, aby byla stále krásná, aby se všem líbila a nikdo je hlavně neničil. Aby nám nezestárla a zůstala pořád taková pěkná a sloužila. Já bych ji popřál, aby tady bylo hodně turistů, aby z Elišky byl krásný rozhled a aby tady bylo co nejvíc pěkných slunných dnů. Slavnostní otevření bylo zpestřeno i zábavným programem pro děti. Dřevěná rozhledna se pyšní výškou bezmála 25 metrů. Bylo na ní využito 260 borovic a 850 ocelových šroubů. Samotná stavba trvala 7 měsíců. Na vrchol Elišky se dostanete po 104 schodech, což je celkem náročné, ale za ten výhled to opravdu stojí. Pro televizi Drak Josef Mádle.